Strana 40, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Takže co dělám, jdeme počítat? Písemné dělení jednociferným dělitelem. Začneme tím, že si zaškrtneme první číslici, porovnáme si ji s dělitelem. Tak 8, 6, 8 je větší, takže to je v pořádku. Nesmí to být, mít menší. být menší, jo? 8 děleno 6 je rovná se 1 a ze zadu násobíme. 1 krát 6 rovná se 6 a kolik chybí do 8? 2. Tak a pěkně do sloupečku napíšeme ten částečný zbytek. Čtyřku se píšeme a máme tady další příklad. 24 děleno 6 rovná se 4. A ze zadu hned násobím 4 krát 6 rovná se 24 a do 24 chybí 0. Se píšeme další číslici. 3 děleno 6 je 0 a hned násobím 0 krát 6, rovná se 0 a do 3 chybí 3 to je zbytek, který napíšeme sem. No a chce se tady po nás zkouška správnosti, čili ten podíl vynásobíme ze zadu 140 krát 6, potrhneme, tak, 6 krát 0, 0, 6 krát 4, 24 a 2, později 6 krát 1, 6 a 2, 8. 840, pozor, ale nezapomeneme na zbytek, ten k tomu musíme také přidat. Takže 840 plus 3, takže pěkně pod jednotky, potrhneme a sčítáme. 3 plus 0. 3 a tady 0 plus 4. 4, 0 plus 8, 8. A porovnáme. 843, 843. Počítal jsem správně, tak. Další dva příklady čekají na vás, takže tuška, papír, počítejte, za chvíli vám ukážu řešení. Tak máte vypočítaný aspoň jeden příklad? Jo, tak dobře. Tak já jsem počítal, dobře, no a jak vy jste tady počítali? Zaškrtli jste si 9 děleno 5 rovná se 1, 1 krát 5 rovná se 5 a do 9 Chybějí 4, sepsali jste si další číslo 46 děleno 5, 9, 9x5 rovná se 45 a 1 chybí do 46, sepsali jste si další číslo 14 děleno 5 rovná se 2, 2x5 rovná se 10 a 4. Tohle byl ten zbytek, který jste napsali sem. Pokud jste dělali zkoušku správnosti, tak jste zjistili, že výsledek 192 se zbytkem 4 je správně. A tohle poslední, 280. 6, zbytek 1, vám možná vyšlo taky. Ne, možná, ale určitě. Tak fajn, jdeme pokračovat. Zase jeden příklad vypočítám. Já sedmičku zaškrtnu, porovnám, je větší. 7 děleno třemi, rovná se 1. Jednou krát 3, rovná se 3. Aha, a to není 1. Tohle by mi vyšel zbytek 4, a ten zbytek nesmí být větší. Než tady dělenec. Takže znova. Takže tu sedmičku. A sedmi děleno třemi není jedna, ale dvě. Takže 2x3 rovná se 6, a do sedmi chybí 1. 13, se, sepsal jsem trojku děleno třemi, nejbližší je 12, tak to je 4. 4x3 je 12, a 1 chybí do 13. Jo, tenhle ten zbytek, i ten částečný, vždycky musí být menší než ten Dělitel, jo? Zapíšeme další. 11 děláno třemi. Tak to je nejbližší blí... 9, takže 3. 3x3 3, 9 a do 11 chybí 2, takže to je zbytek. A 2. Tak teď jsem to tady měl trošku komplikované, tak já si rád udělám zkoušku správnosti. 243 x 3. Potrhneme. 3x3 9. 3 4, 12, jedničku později přičtu, 3 x 2, 6 a 1, 7, tak ale nezapomenu na ten zbytek, 729 plus 2, 2 plus uh, 9 rovná se 11, jedničku napíšu, jedničku přičtu, to jsou 3, 7, 731, 731, bezva. Tak, zase další příklady čekají na vás. Máte? Bezva. Tak, to jsme vypočítali. Dobře, další příklad. 152, zbytek 3. Máte? 124, zbytek 4. Bezvadný. Tak, jestli ještě děláte chyby, tak jsou tady další příklady. Tak, teďka už počítejte sami. Já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, vypočítali jste. Jo, tak se podíváme na to řešení, jak jste tady mohli počítat. Zaškrtli jste devítku, 9 devítk děleno třemi rovná se 3, zezadu jste násobili 3x3. Tři 9 tři, a do 9 chybí 0, sepsali jste další číslo. 2 děleno třemi to je 0, nula, ale 0 nula, 3 rovná se 0 a kolik chybí do 2? 2, 5 jste sepsali, 25 děleno třemi, to se rovná 8, osm, 8x3 osm rovná se 24 a 1. Je ten zbytek, který jste mohli zapsat i takhle bokem. Tak, ukázali jsme si hodně příkladů a já si myslím, že jestli už teď neděláte žádné chyby, tak můžete o sobě prohlásit, že umíte písemné dělení jednociferným dělitelem.